Nejsem v prdeli. Něco tak rychlého jsem neviděla. Vždycky myslel, že byl výbušná povaha. Není to hrůza. We'll be right back.
Volej doktora Kevorkiana. Vale. To je příšerné. To vypadá jako práce nevidomého. No tak, ty mě děsíš mě tím. Hal chce mít za 2 týdny před premiéru, aby zjistil reakci publika. Všechno publikum vtrhne masově do promítací kabiny, sebere kopii a hodí ji do moře.